Individualizace motorek BMW R18. Chceš mít motorku přímo podle sebe? Koukej na tohle. Cvak! A je z toho bobr. No, i takhle to může vypadat. A jakkoliv jinak. Všechno je to o tom, co se líbí jen a jen tobě. A nebo 310 k tomu zapadne. Tak tě pic! Have you heard the...